Ahoj, dobrý den. Jak se máš? Ahoj. Dobrý den. Mám se dobře. Co děláš? Sedím u tebe na křesle a bavíme se česky. I jak se jmenuješ ty? To je regionálně různé. V Čechách jsem Jirka, v Německu jsem Georg a v Polsku jsem Jurek. Vlastně jsem českým Němcem, který žije v Polsku. Českým. Já jsem učil česky 3 měsíce. Okay. I dnes jsem rád si popovídat s Čechem, vlastně Moravakem. Ten rozdíl jsem se nepochopil, ještě nepochopil. I je to pro mě vyzvaným. Je to pro mě vyzvaným, ale se mi líbí mluvit cizími jazyky. A co ty? Se ti líbí mluvit cizími jazyky taky? Taky. Líbí se mi mluvit cizími jazyky už... A proč? No, jednak proto, že už z domu jsem neměl jiných možností. Mluvili jsme česky i německy doma. A taky z toho, že trochu cestovalem a vůbec nejvíc, já bych to řekl tak, líbí se mi tvůj web, protože máš na něm ten citát, který mě taky v životě provází, na slova velkého německého básníka Johanna Wolfganga von Goethe. Kolik řečí znáš, tolikrát si člověkem. A já to můžu jenom potvrdit. A Jan Werich pověděl něco v tom smyslu, že můj jazyk. To můj chrám. Chrám? I tves. Tves. Je to pěkné, je to moc pěkné. Mluvíš česky, německy, polsky, anglicky, rusky. Rusky. No. A v tobě jsem vlastně za to vděčný. Za co jsi mi vděčný? Jak jsme se poznali, to jsou 2 měsíce, jeli jsme spolu vlakem na kurz meditace Vipassany, překrásných, 10 dní jsme prožili v mlčení spolu. Ale ve vlaku jsme se začali bavit trojazyčně, česky, polsky, německy. Rusky nešlo, protože ještě neumíš. Ještě nemluvím, ale musím se to naučit. Cvičíš. Bude dobře. A můj anglický byl před 2 měsíci katastrofa. Ale tak jsem se vzteknul, protože jsi mi dal takovýho kopa, takový impuls, inspiraci. A já se vrátil a šel jsem na internet, na ShredTalk, jak jsi mi doporučil. A už mám kamarády, který učím česky a německy, protože polsky si netroufám. Budeš cvičit. Už je to učím, cvičím s nima a oni mě za to se mnou cvičí anglicky a rusky. A ono to je to vynikající, to je prostě ideální způsob, děkuju. Mohl bych mi povědět, jak to vlastně s těmi Čechy a Moravaky je? A nebo bylo? Jak to je, jak to nebo bylo? No, to ti vysvětlím velice rád z moravského pohledu. Jak bylo ještě Československo? To byl stát vícenárodový. A v státní hymně jsme to viděli. Jsme přežívali na co den, denně. Ne? Ta první sloka, kde domov můj, kde domov můj, je česká, to bylo Čechů. A ta druhá sloka, nad Tatrou sa blízka, to bylo slovenský. A na Moravákům nám přenechali tu pauzu mezi tím. Je to moc pěkné. No my na Moravě říkají, že to je pravda. Je to moc pěkné. Po 3 měsících rozumím česky docela dobře. Ještě nemluvím tak, jak bych chtěl, ale cvičíme. Těšíme, že jsem si mohl popovídat s Čechem. Ne, není Čechem.
s Moravakem z Olomouce. Děkuji ti, bylo mi příjemností si s tebou popovídat a těším se, že jak se potkáme příště před kamerou, to si budeme popovídat v 5 jazycích. Na doufám. Taky doufám. Děkuji, naschledanou. Ahoj.